Ještě v 60. letech minulého století mohli lidé zahlédnout bezejmenného nočního hlídače. Teprve nedávno ho propustili z vězení, teď přežívá v ústraní a s pocitem křivdy. Téměř nikdo už nezná jméno Jan Syrový. Nikdo už neví, že ten starý zapomenutý hlídač byl kdysi jedním z nejdůležitějších mužů Československa v době, kdy naše země prožívala smutnou etapu své historie. Září 1938 v Mnichově se schází zástupci čtyř evropských velmocí Německa, Itálie, Francie a Velké Británie. Vyměřili na mapě území, které musí Československo bezodkladně podstoupit hitlerovskému Německu. Československo nedostalo šanci se bránit. Proti diktátu není odvolání. Třetina území země se měla přes noc stát součástí Třetí říše. Ale světec na svém koni ještě výš vznáší své kopí a jeho chorál v těžkých chvílích ozývá se mocně nad tímto okamžikem. Češi budovali první Československou republiku, považovali ji za svůj stát. V září 1938 byli připraveni se vojensky bránit. To, čemu po 20 let věřili, pro co obětavě pracovali, bylo najednou zbořeno. Doslova ze dne na den bylo všechno v troskách. A mávají se šátky a posílají se rukou politky bajonetům a přilbicím, myslíme horoucně na mír. Mnichovská konference, nebo jak říkáme zkráceně Mnichov, byla zřejmě jednou z největších tragédií československých nebo i českých moderních dějin. Rozhodla o tom, že Československá republika tehdejší přijde o více než 30% svého území, o spoustu obyvatel a stane se v podstatě bizarním státním útvarem, který byl jak z vojenského, tak z hospodářského hlediska naprosto neudržitelný. Pokud by došlo k válečnému konfliktu po Mnichově, tak Wehrmacht by byl v Praze asi tak za 2 hodiny. Mnichovskou dohodou skončilo šťastné období Československé první republiky. Navíc Polsko využívá situace a ultimativně žádá okamžité vydání Těšínska, které v následujících dnech vojensky obsadí. Začíná se psát historie zmrzačeného státu, který dnes označujeme jako druhá republika. Přichází soumrak demokracie, v lidech se v následujících měsících probudí temné stránky povah a československý národ svede boj o vlastní charakter. Ta bilance ztrát je bolestná. Třetina českých zemí je ztracena a s ní i přírodní zdroje. Hotové i nehotové pevnosti jsou odevzdány nepříteli a hranice Třetí říše vede 50 kilometrů od Prahy. Plzně se stalo pohraniční město. Těsně za Borskou věznicí začíná dnes Německo. Plzeňáci se dívají od pohraniční čáry na Litice, osadu vzdálenou čtvrt hodiny od města, která již leží v cizí zemi. Odhodlání Čechů bránit svou republiku se změnilo v rozčarování, zklamání, deziluzi, beznaději. Těsně potom, co sem přijíždí německá armáda, tak spolu s nimi přijíždějí i oddíly gestapa, které si konkrétně v Karlových Varech, Opavě a v Liberci zřizují hlavní úřadovny. První, kdo přišel na řadu, byli především Židé, kteří tady nestačili odjet do vnitrozemí, případně potom dále.
už vlastně 3. října 1938 ku příkladu karlovarské gestapo začíná úřadovat a začíná i shromažďovat místní židovské obyvatelstvo a začíná je internovat a samozřejmě dochází potom i k prvním převozům do koncentračních táborů do Německa. Samozřejmě začíná i zatýkání potom antifašistů, kteří nestačili utéct před nacisty. Německou armádu čekalo v pohraničí nadšené přivítání. V Československu žili 3 miliony Němců. Většina z nich během 30. let podlehla propagandě Třetí říše a nacistické ideologie. Už několik měsíců před Mnichovem bylo zřejmé, že sfanatizovaní čeští Němci mají jediný cíl – naplnit své heslo Heim ins Reich – domů do říše. Ty pohraniční kraje byly velmi chudé. Těžce zasáhla hospodářská krize. A najednou se objevil někdo v Německu, jmenoval se Adolf Hitler, kdo těm lidem slíbil lepší příští. Kdo jim slíbil, že se prostě budou mít dobře. Aniž by musel cokoliv z toho, co slibuje, vlastně doložit. Tím pádem začali vlastně bojovat proti Československé republice, která dosud byla jejich vlastí. A tím pádem bylo jasné, že Československá republika v podstatě nemá šanci na další existenci. Začínali vykřikovat, že to není jejich vlast, že chtějí prostě do Reichu, že Ein Reich, ein Volk, ein Führer křičeli, to už bylo prostě na sklonku 37. roku. Heinz im Reich, že a já nevím, všechny takovéhle hesla. Vyhrožovali nám, že nás odtud prostě vyženou, že sem nepatříme, že to je jejich vlast a co tu děláme, že no, co tu chceme, proč už nejdeme pryč. Němci nosili veřejně pindrky a ještě i nože. Jo? A stávalo se, že někteří měli i pistole. Odneři, což byly ozbrojené vlastně složky sudetoněmecké strany, vlastně terorizovali to české obyvatelstvo. A pokud tam nebyla třeba česká četnická stanice nebo jednotky SOS, což byla stráž obrany státu, tak to bylo pro české obyvatelstvo velice deprimující a velice složitá situace. Oni byli ve svém státě, ale zároveň neměli vlastně velkého zastání. Navíc Hitler nařídil, aby vznikl sudetoněmecký Freikorps 17. září 1938, což byla vlastně teroristická organizace, která z říše vstupovala na území Československa, přepadala státní úřady a zneklidňovala celé pohraničí ozbrojenými akcemi, zavlékala lidi do říše a měla na svědomí taky několik desítek životů. A kromě toho, a to se taky podle mě málo akcentuje, proti Československu byla v německém tisku vedena naprosto neuvěřitelná dezinformační kampaň, ve které se tvrdilo, že Češi zabíjejí německé obyvatelstvo, že ho tyranizují, že prostě skutečně teče německá krev v tom pohraničí. Později jsem teprve pochopil, jak takový fanatismus toho totalitního režimu nacionálně socialistického, jak dovedl lidi prostě sfanatizovat tak bezvýhradně, že i ti, kteří byli dlouho lojálními, nakonec spontánně volali přímo řvali wir wollen heim ins Reich. Chceme domů do říše. Zatímco sladká Francie oslavovala svého Daladiera a hrdý Albion Chamberlaina jako mírotvůrce, sunuli se z pohraničí proudy zoufalců. Jediná silnice z naší obce do vnitrozemí byla plná Čechů všeho věku s kufry, ranci, kárkami, ručními vozíky i dětskými kočárky. Na hrůzu v jejich očích nikdy nezapomenu. Jedním z posledních vlaků jsme odtud doslova teda prchali každý jen s tím, co unesl ve svých rukách. Jednu peřinu akorát, že ho jsme měli sebou a jinak to, co jsme měli na svoje, ty svoje svršky a pár kufrů a utíkali jsme na nádraží. A takovým způsobem jsme prostě jeli a pořád jsme nevěděli kam. Jednou šel tatínek k Holiči. Přišel k němu jeho bývalý spolužák a řekl, jde pro tebe gestapo, uteč.
Tatínek přišel domů, kde už měl připravený kufřík a ihned odjel do Loun. Odpoledne už k nám přišlo gestapo a začali dělat domovní prohlídku. V psacím stole našli nožík na otvírání dopisů. Řekli, že je to zbraň a že nás zavřou. Mamince řekli, tohle je zbraň, za tu patříš do koncentráku a děti ti sebereme do Berlína. Vůbec jsme nechápali situaci. Nařídili, že během 24 hodin musíme opustit Německo. Celkově do konce roku 1938 z pohraničí odejde kolem 200 tisíc uprchlíků. A to je exodus, který se poměrně výrazným způsobem zapsal do české historické paměti, více než jakákoliv jiná uprchlická vlna v českých dějinách. Těch uprchlíků bylo strašně moc a samozřejmě kapacity na to jako reálně nebyly. Takže samozřejmě potom přišlo velké rozhodování, kdo vlastně má setrvat a kdo je opravdu tím československým občanem, anebo kdo je tím uprchlíkem, který vlastně se nestotožňuje s tou Československou republikou. Ta snaha sjednotit ten národ a vlastně opravdu pojmenovat ty lidi, kteří patří do toho českého národa a tím pádem samozřejmě i toho československého občana jako takového. Železničáři z Obrnic u Mostu se nastěhovali do vagonů, kde se podle možnosti pohodlně zařídili. O 10 000 uprchlíků bylo potřeba se ve vnitrozemí postarat. Najít jim ubytování, zajistit stravu a postupně i práci. Pro zmrzačenou republiku to znamenalo obrovský problém. První týdny vše provázel chaos. Ovšem vláda i lidé se snažili Čechům, kteří utekli z pohraničí, ze všech sil pomoci. Jiná budoucnost ale čekala na židovské a německé uprchlíky. Ministerstvo vnitra vydává nařízení, že tyto dvě skupiny uprchlíků musí být vráceny zpět na zabraná území. Reakce na německé a židovské uprchlíky byla velmi negativní. Rozvíjí se takový diskurs, který známe i z jiných zemí, o tom, že my si nemůžeme dovolit za dané ekonomické a sociální situace tyto skupiny u nás podporovat. Bližší je potřeba národa a jeho život, než humanitářské a ideologické ohledy k těm, kteří by ujídali skromnou skývu chleba vlastnímu lidu. Vyčistíme domov od emigrantských parazitů důsledně, tvrdě a rychle. Taxík nás odvezl na hranici. Němci nás pustili ven, ale Češi nás nechtěli pustit dovnitř. Na hranici už stál tatínek, ale oni nás k němu prostě nepustili. Byl už listopad, hrozná zima, a tak jsme jeli zpátky. Ale teď nás už zase Němci nepustili do Sudet. Tak jsme zůstali v té zemi nikoho mezi dvěma státy. Malá usínala zimou na kufru a Němci nás vzali na celnici a nechali nás tam přespat. Ráno jsme se vrátili do toho Niemandslandu. Tam už bylo asi 30 Židů ze Žatce. Všichni tam leželi. Češi je nepustili. Šli jsme opět na českou hranici a bylo to stejné. Tatínek tam stál a Češi nás nepustili přes hranici. Tatínek plakal, my jsme plakali a maminka řekla, tak co máme dělat? Mám se tady s těmi dětmi zabít? My víme, že z těch zhruba 170 tisíc registrovaných uprchlíků bylo kolem 20 tisíc evidováno jako Židé a kolem 10 tisíc jako Němci. To připisování té identity ukazuje na to, že etnické třídění uprchlíků se stávalo tady v té době základním vodítkem. To, jestli jsem byl považován za Čecha nebo za Němce, zásadním způsobem rozhodovalo o tom, jak se ke mně stát postaví. Němečtí antifašisté byli odesíláni hromadnými transporty vlakem zpět na zabraná území, kde je ovšem okamžitě čekal brutální výslech na gestapu, šikana od henleinovců a cesta do koncentračních táborů. Lidé, kteří ještě několik dní předtím byli dobrovolně připraveni na hranicích bránit Československo, byli nyní československými úřady vydáváni zpět úhlavnímu nepříteli. V mnoha případech raději páchali před zpětným transportem sebevraždu. Byla ta snaha vytvořit skutečně národní stát.
čistě národní stát. A s tím potom už souviselo to, že i ti uprchlíci, kteří se dostali do toho vnitrozemí, tak neměli najít pracovní uplatnění a měli být vlastně vystěhováni, respektive měla být jim zajištěna emigrace. V tomto státě mohou být živi a šťastní jen Češi, Slováci a Podkarpatorusové. Nikdo jiný nemá tu co dělat. A když veliké státy jako Německo a Itálie nepřipouští žádných emigrantů a chrání svou národní svébytnost, tím spíše tak musíme učinit my, národ a stát, jenž by emigrace cizí existenčně úplně udusila. V lidské povaze je zcela evidentně to, že pokud se vám stane něco špatného, tak vlastně přemýšlíte nad tím, kdo za to může, kromě vás. A bohužel druhá republika byla postavena na tom, že za podzim 38 může liberální demokracie. Rozhořčená veřejnost to dávala za vinu prezidentu Edvardu Benešovi, dávala to za vinu politickým stranám, které se více staraly o svůj stranický prospěch a nedbaly na státní zájmy, dávala to za vinu hradním novinářům, jako byl Karel Čapek nebo Ferdinand Peroutka, obvinován byl zkrátka kde kdo, liberalismus, humanismus, Židé, na koho si vzpomenete, kdo byl zpět s první republikou. Máme tady vládu, máme tady prezidenta, takže se samozřejmě velmi dobře nabízí, kdo by mohl být tím, který to vlastně dovedl do těch dramatických důsledků. Připadal si strašně vyděděný, vlastně celé té společnosti o tom nepatřil. A v tomto směru asi je úplně logické, že Edvard Beneš v té kritické situaci vlastně abdikoval a rozhodl se odjet, protože pro něj tam už vlastně nebylo místo, nikdo ho tam nechtěl. Beneš tvrdil, že abdikuje dobrovolně, aby ten vývoj dále nezatěžoval, ale ve skutečnosti byl Berlínem donucen k té abdikaci, musel odstoupit. 4. října 1938 jsem dostal vzkaz, abych ihned přišel k panu prezidentovi na hrad. Doktora Beneše jsem se přímo lekl. Vypadal hrozně. V obličeji byla zřejmá únava a tíha událostí posledních dnů. Nebylo divu. Bylo to příliš na jednoho člověka. Doktor Beneš mě řekl, že sestavuje novou vládu, která by zajistila klid a pořádek a starala se v nových poměrech o rekonstrukci republiky. A nabídl mě ministerstvo zemědělství. Otec váhal. Beneš to chtěl vědět do 2 hodin. A otec teda říkal, že si to musí pořádně rozmyslet. Přišel domů a s maminkou o tom mluvili, poněvadž otec věděl, že to je velký úkol. Ale potom nakonec se rozhodli, že republika potřebuje lidi, jako je on. Takže to je jeho povinnost prostě tu nabídku přijmout. Byl jsem si vědom vážnosti situace a velikosti úkolu. Podvědomě jsem tušil, že to bude jedno z osudových rozhodnutí mého života. Věděl jsem, že ať bude vláda dělat cokoliv, bude to Hitlerovi málo a národu příliš mnoho, takže nebude moci uspokojit ani národ, ani Hitlera. Bylo ale zapotřebí, abychom zapomněli na sebe a mysleli na stát a národ. Já tu tragédii toho Mnichova a tu těžkou úlohu, kterou si vzal otec na sebe, tu už jsem tenkrát chápal. To vlastenectví za druhé republiky bylo neobyčejně silné. Do nových poměrů musíme jít novými cestami. Ještě v předvečer své abdikace stihl Beneš sestavit novou vládu pod vedením dosavadního premiéra, generála Syrového. Jeho vláda měla dokázat nemožné. Proměnit druhou republiku ve fungující stát. V té době byl Syrový mužem na vrcholu sil, který ještě nemohl tušit, jak se mu Československo za tuto službu jednou odvděčí. Ta vláda vlastně má jeden jediný úkol v té těžké situaci. Zachraňovat, co se zachránit dá. Navíc není vůbec jasné, jak ta republika ještě bude vypadat, jaké bude mít hranice.
Byla tady milionová armáda, která byla v demobilizaci, bylo potřeba zajistit výživu obyvatelstva a těch úkolů byla celá řada. Generál Syrový byl jako ruský legionář žijící legenda první republiky. Do křesla premiéra tohoto vojáka vynesly až dramatické předměchovské události září 1938, kdy si rozlícený dav před Pražským hradem žádal do čela vlády generála, národního hrdinu, jako záruku, že se Československo postaví Hitlerovi na ozbrojený odpor. Tyto naděje lidu Syrový nakonec nenaplnil. Ale v čele vlády musel zůstat ještě několik měsíců. Syrového vláda nemohla dělat to, co považovala za prospěšné pro národ, ale musela se neustále ohlížet na to, co chce Hitler. Ministr zahraničních věcí Chvalkovský tam jel poprvé hnedka v polovině října. Noviny psaly o tom, jak byl vřele a přivítán a s jakou pompou, ale ve skutečnosti jenom vyslechl strohé ultimátum, co má teď Československo dělat a také se očekává, že to ta vláda dělat bude. A ta vláda to nemohla sdělit veřejnosti, že bude muset dělat nějaké takovéto kroky. To nebylo možné. Před novou vládou generála Syrového vyvstává další veliká hrozba. Mnichovská dohoda pro Slovensko neznamenala téměř žádné územní ztráty a Hlinkova lidová strana, která byla dominantní politickou silou na Slovensku, nyní vycítila šanci prosadit proti oslabené vládě svůj dávný cíl – autonomii své země. Odmítnutí slovenského požadavku mohlo znamenat okamžitý rozpad druhé republiky. 5. a 6. října dochází v Žilině k jednání a Syrového vláda nemá jinou možnost než vyhovět. Je jmenována Slovenská autonomní vláda a předseda Hlinkovy lidové strany Josef Tiso se stává slovenským premiérem. Bude to odpověď na krivdy, které proti Slovensku a Slovákům páchali cudzí režimy za 1020 rokov. Čeští politici se domnívali, že když teď Slováci získali autonomii, že je to uspokojilo a ta otázka celá složitá, komplikovaná je vyřešena. V tom se ale mýlili a ten další vývoj je z té iluze každým dnem velice nemilosrdně vyváděl. Záhy po Slovensku vyhlašuje autonomii také karpatská Ukrajina. Češi jsou v těchto dvou částech své republiky nežádoucí. Desítky tisíc českých státních zaměstnanců opouští kvůli nepřátelské atmosféře svá pracovní místa i domovy a do českých zemí se valí další obrovská vlna lidí bez práce a bez domova. Potom Mnichovu byla skutečně obrovská deziluze v té zemi. To zklamání lidí se muselo vůči někomu obrátit. No a vždycky, když v nějaké zemi dojde k nějaké krizi, tak Židé jsou takový cíl, který se hodně nabízí. Otázka Židů je otázkou zachování národního a lidského charakteru. Jenom proto se jich tak přímo zoufale zbavují Němci, kteří vědí dobře, jak se příměskem židovského bezpáteřnictví a přímo hmyzího parazitismu ničí národní charakter, národ sám. Tam je jako šokující to, jak to šlo rychle. Stačí pár dní a v celé té společnosti najednou nastane silný antisemitismus. Ta nenávist k Židům tady byla vždycky. A zase ta druhá republika vlastně vytáhla to špatné vlastně na povrch. Ta antisemitská vlna v celé zemi je velmi silná a skutečně ty útoky nastávají ve všech možných oblastech života. Drahá Lilian, nedávno byli moji známí, kteří se bavili německy na nádražní třídě, napadeni českým pánem. Dotíral na ně a nadával jim tím nejsprostším způsobem. Vy mluvíte pořád německy, vy smradlaví Židi. Příští den šla v Prostějově po ulici má švagrová se svou tchýní a bavili se česky. A opět je jeden Čech napadl. Teď najednou mluvíte česky, vy smradlaví Židi. Lilian, ještě nikdy tu nebylo takové ovzduší nenávisti, závisti a pohrdání. Za všechno můžou Židé. V tom veřejném antisemitském diskurzu se začíná útočit na židovské uprchlíky. Po několika dnech se útočí na všechny německy mluvící Židy v Československu a pokračujeme vlastně k vyloučení, k útokům a vyloučení všech Židů z národa a případně z občanství.
z duše jsem litoval českých židů, kteří splynuli s národem a mezi nimiž jsem měl mnoho dobrých přátel. Věděl jsem předem, že je neuhájíme, že židé budou muset zmizet z veřejných míst a že se pod tlakem z Berlína nevyhneme proti židovským zákrokům. Již 9. října vláda vydala nařízení, které mělo omezit počty židů v advokacii a při výkonu právnického povolání. A 14 dnů po Mnichovu je vydáno to známé memorandum, podepsáno advokáty, lékaři, notáři a inženýry, které požadovalo, že tato povolání, respektive výkon těchto povolání, vůbec židům nenáleží a že by z něho měli být postupně úplně vymýceni. Já, podepsaný doktor Bohumil Šedivý, jsem 31 léta star. Po dlouhém studiu práv nadešel čas, abych si založil vlastní existenci. Během doby však vzrostl počet advokátů v Plzni na počet, jimž jsou téměř ohroženi na své výživě. Z tohoto počtu je ale asi přes 50% židů. Nezmění-li se poměry, budu v budoucnosti bez existence a budu přihlížeti, jak židovští advokáti v české Plzni jsou dobře živi z peněz plzeňských českých lidí. Co si řekl český advokát? Že se stane, když zmizí blízká advokátní kancelář jeho židovského spoluobčana. Jeho klientela přijde ke mně a já budu mít větší zisk. Myslím, že v tom hrálo roli to české, budu z toho něco mít. Prezidium lékařské komory pro zemi Moravskoslezskou sděluje, že nesouhlasí s tím, aby doktorovi Teodoru Hezkému ze Znojma bylo uděleno povolení k výkonu jakéhokoliv druhu lékařské praxe v Olomouci nebo jinde na území Moravskoslezském. Příčí se dnešním mimořádným hospodářským poměrům a zájmu veřejnému, aby byl povolován výkon lékařské praxe jinonárodnímu lékaři. Ta opatření měla přímý důsledek. A ten přímý důsledek byl, že ty židi byli zbaveni své praxe, třeba té advokátní nebo lékařské. Museli velice ponižujícím způsobem dokládat takzvanou národní spolehlivost. Oni měli prokazovat ti dotčení tím, že jsou národně spolehliví. Ne, že jsou židovského původu. Nicméně v tom memorandu z 14. října byl už první návrh na definici pojmu žida, která byla přijata tady v rámci té druhé republiky, nikoli vnucena Němci. To je děsivé, že 14 dnů po Mnichovu jsou advokáti přijdou s připravenou definicí žida. To označení vlastními českými národními orgány za žida už bylo nesmazatelné a neslo se s tou osobou celou dobu. Ty nacisti to měli jednoduché, ty to měli všecko zavědomé. Ty jenom přišli a už měli ty lidi označené. Takže to je na tomto tragické, že řada těch osob, kteří byli takto ještě jakoby pouze vyloučeni, tak řada z nich nepřežila. Samozřejmě ten protektorát od druhou světovou válku a zemřela v různých táborech. Pánové, ten lék proti Čengově nemoci, to je můj lék. Ano, pánové, to je můj lék a já ji nedám, dokud neslíbí, že už se nebude zabíjet. Řekněte, že jí to vzkazuju. Hugo Haas za první republiky byl skutečně obrovskou hvězdou. Hrál v Národním divadle, točil jeden film za druhým a přijde Mnichov a najednou v novinách najdete články. Hugo Haas, že úplně ten pravý, správný Čech není. I českou kulturu musí dělat člověk české krve, z českých rodičů, který se narodil na české půdě, že ten žid už není ten správný umělec, který patří do české kultury. Všichni mlčí, nikdo ho nepodpoří. Tak ať pan baron přijde. A přistoupí na vaši nemožnou podmínku, ne? Ano, vaše excelence, až splní tu nemožnou podmínku. Vy na tom trváte? Ano. V Bílé nemoci jsem měl úspěch, ale někde za kulisama něco hroznýho chystalo. Vláda pod nátlakem Německa pak na konci ledna 39 přijala opatření, že zaměstnanci, kteří jsou židé, tak musí ze stálých služeb odejít. Jednoho dne přišel za mnou za scénu mezi druhým a třetím aktem divadelní sluha, podal mě dopis a čtu. Jelikož jste ve svých dokumentech přiznal svůj židovský původ, jste propuštěn s okamžitou platností.
příští představení za vás bude hrát někdo jiný. Jak mě bylo to? To se nedá vůbec povědět. Mnichovu se všichni politici na pravici i na levici shodli na tom, že končí jedna epocha a jestli chceme udržet oslabený stát, musíme přebudovat politický systém. To nebyl diktát nebo rozhodnutí jedné strany, to byl obecný konsenzus. Vyjednávání o novém politickém systému se ujal Rudolf Beran. Od roku 1935 byl předsedou agrární strany, která byla nejsilnější politickou silou první republiky. Beran stál ale dosud spíše v pozadí a politiku řídil v zákulisí. Mnichov a druhá republika ale jeho osud zcela zvrátili a Rudolf Beran se rozhodl postavit se do čela vývoje událostí v Československu. On nakonec prosadil myšlenku rozpustit v této krizové době dosavadní politické strany a sjednotit je do strany jediné, která bude hájit především zájmy národa. Vůle lidu se zrodila strana národní jednoty. Nová autoritativní demokracie odpovědná, pohotová a rychlá chce nastolit pořádek, kázeň a spravedlnost. Zbavili jsme se starého stranictví. Osoby a strany splynuli v národ. Už nejsme národem stran. Jsme bratrstvem jednoho ducha, srdce jedné víry, jednoho řádu. Vládnoucí strana národní jednoty ve svých rukou koncentrovala veškerou moc. Usilovala o autoritativní režim, hlásila se k nacionalismu a rasovému pojetí národa. Nestala se ale jednotnou, jak si předsevzala. Pojala do sebe příliš mnoho politických stran různých názorů a navíc musela reagovat na požadavky přicházející z Německé říše. Ani po ztrátě Sudet a Těšínska neustaly požadavky sousedů na území Československa. Svůj nárok na jižní Slovensko a karpatskou Ukrajinu prosazují nyní Maďaři. Ta obec byla zase příhraniční a opět se tam dnes a denně objevovali Maďaři se svými útoky a nebylo prakticky dne, aby některý četník, některý voják, člen ty finanční stráže nebo celník nebyl zavražděn. Na žádost československé a maďarské vlády sešli se ve Vídni zahraniční ministr německý von Ribbentrop a zahraniční ministr italský hrabě Ciano, aby rozhodli o úpravě hranic mezi Maďarskem, Slovenskem a Podkarpatskou Rusí. Německo a Itálie se dohodnou na nové hranici, naprostou většinu jižního Slovenska a také jižní část Podkarpatské Rusy musí být během několika dnů odstoupena Maďarsku. Docházelo k výrazným násilnostiam zo strany maďarskej voči slovenskej a českej komunite, ktorá zostala na tomto území. Územie musela opustiť väčšina zamestnancov štátnej verejnej správy, Slováci a Česi teda. Už po vyhlášení autonomie na Slovensku sílila nenávist proti Židům. Jejich perzekuci nejčastěji prováděla tzv. Hlinkova garda, polovojenská organizace, vybudovaná po vzoru německé SA, která se zodpovídala jen Tisově vládnoucí straně a která sloužila k terorizování opozice a Židů. Jako Žid jsem byl jak pro spolužáky, tak pro učitelský sbor a vedení celé školy naprosto nežádoucí. Nechtěl se mnou nikdo mluvit, nechtěl si vedle mě, ani přede mnou, ani za mnou nikdo sednout. Vydržel jsem jen 3 dny. Nejhorší byly cesty ze školy. To celá třída šla za mnou a křičela Žide, Žide. A házela po mně kamením a vším ostatním, co bylo po ruce. Učitelský sbor a vedení celé školy vůbec si mě nezastali. Nemohli. Nemohli, ty už byli právě pod vývem celé té atmosféry, která tam byla.
která byla zanášena tou Hlinkovou gardou a Hlinkovou stranou. Oni hovoří o tom, že Židé jsou na straně Maďarů a že jsou vinni přímo za ten neúspěch v té arbitráži a bezprostředně okresní úřady dostanou nařízení, aby během několika hodin vyvezli Židy za tu novou demarkační linii. Celkově takhle Slováci vyvezou, uvádí se zhruba 7,5 tisíc lidí. Ti lidé, kteří se ocnou za tou hranicí, jsou v hrozné situaci, protože maďarské jednotky na tu hranici vrací a přinejmenším část z nich se ocne mezi těmi dvěma čárami. Je zima, mrzne, v noci teplota klesá až na minus 5 stupňů Celsia. Stavějí si ubohé chatrče ze stonků kukuřice a kopou jámy do země, do kterých pokládají své děti. Některé z nich jsou sotva pár týdnů staré. Leží tady vedle sebe mrzáci neschopní pohybu, slepá žena, válečný invalida, lidé s vysokou horečkou, tuberkulózou. Jenom díky pomoci Židů z Bratislavy tito lidé ještě nezemřeli hladem nebo zimou. Například jim tam mohli dodat stěhovací vozy, ve kterých alespoň ti nejvíce nemocní nebo ty nejmenší děti mohou žít. Protože stát se o tyhle uprchlíky, na rozdíl od jiných, odmítá starat. Nedůstojnou existenci druhé republiky ještě stěžovali čeští fašisté. Vlajka, Akce národní obrody a jiné fašistické organizace, které předtím byly na okraji demokratické společnosti, teď o sobě dávali hlučně vědět. Čeští fašisté byli horliví zastánci vlády silné ruky, vášnivými antisemity a kritiky demokracie. Opanovat veřejný prostor se jim nepodařilo, ale byli hluční a byli slyšet. Vláda nakonec Vlajku rozpustila a hlavní představitele nechala zatknout. V Brně fašisté zakládají časopis Národní tábor a na místo šéfredaktora si vyhlídnou Antonína Kožíška. V době první republiky zkoušel své štěstí jako soudničkář nebo autor bulvárních článků. Všude ho nakonec propustili pro neschopnost nebo přijímání úplatků a vydírání. Přijat nebyl ani do syndikátu novinářů, ale nyní v nových poměrech druhé republiky přichází jeho šance a stává se šéfredaktorem fašistického časopisu. Doba druhé republiky přeje lidem tohoto typu. Tím, že vystupují jako velcí nacionalisté, tak nikdo moc proti ním neútočí. Naopak doba je horší pro ty lidi, kteří naopak by tu demokracii chránit chtěli. Dnes více než kdy jindy slyšíme ze všech stran, že svět je připraven k válce, i když bylo učiněno vše, aby byl zachován mír. Není pochyby o tom, že Hitlerovy mírové snahy jsou upřímné. Válka v Evropě je tudíž nemožná. Hitlerovi nemůže nikdo v Evropě vzdorovat, ať jde o válku či mír. No a ten Kožíšek za protektorátu působí tím nejhorším možným způsobem, že vydírá svoje kolegy, spolupracuje s gestapem, bere různé úplatky a po druhé světové válce pak je odsouzen k trestu smrti. 7. listopadu vstupuje 17-letý německý žid Herschel Grinspan do budovy německého velvyslanectví v Paříži. Jeho rodina byla před několika dny násilně vyvezena z Německa. Mladík si jako cíl své pomsty vybere německého diplomata Ernsta von Ratta a zastřelí ho. Josef Goebbels, ministr propagandy, vystupuje s plamenným projevem a označuje atentát v Paříži za důkaz o židovské nenávisti proti Německu. Jeho řeč se stává signálem pro židovský pogrom, který v noci z 8. na 9. listopadu zachvátil celou německou říši i připojené Sudety. Křišťálová noc znamenala to, co bychom si asi dneska už nikdy nemohli představit. Lidová nenávist, která se projevuje opravdu v tom bezprostředním kontaktu na ulici, což muselo být teda neuvěřitelně děsivé a to byl jeden z těch důvodů, proč ty lidé vlastně utíkali, protože pro ně už vlastně neexistovalo žádné bezpečí.
ti Židé, kteří ještě zůstali v pohraničí, jsou zatýkáni, často musí podepsat slib, že se již nevrátí do Německa, třeba pod trestem zastřelení, a buď sami odjíždějí na tu demarkační čáru, nebo jsou na ní vyváženi. Ze Sudet se valí nová vlna židovských uprchlíků, ale úřady druhé republiky spustily na hranicích závory. Židé nesměli být vpuštěni, třeba že všichni věděli, co se na území říše právě odehrává. Dne 13.11.1938 bylo předvedeno ke zdejšímu úřadu 10 židovských uprchlíků. Podle svého udání byli pochytáni při razí v Karlových Varech v souvislosti s opatřeními protižidovskými v říši. Po výsleších a věznění říšsko-německými orgány byli odvezeni ku hranicím a s pohrůžkami zastřelení přinuceni překročiti demarkační čáru do Československa. Těchto 10 osob bylo předáno zpět štábním kapitánem Daňkem. Zatímco na hranicích přežívají tisíce zoufalých Židů v bezvýchodné situaci, vnitrozemí řeší jiný problém. Prezidentský úřad po Edvardu Benešovi zůstává stále prázdný. Druhá republika musí už co nejrychleji najít osobnost, která bude stát v jejím čele. Jako vhodný kandidát se nakonec zdá být předseda Nejvyššího správního soudu Emil Hácha. Prezident doktor Emil Hácha je podle mého názoru jednou z nejtragičtějších postav českých moderních dějin a mnohdy postavou nespravedlivě odsuzovanou. Byl to vysoký správní úředník a byl pro tu funkci zvolen podle mého názoru proto, že právě dobře uměl ty správní věci, čili byl prostě zdatným úředníkem. Ale taky byl vybrán, protože jako jeden z mála, nebo možná dokonce jediný, byl ochoten se té funkce ujmout. Těžko mohl dohlédnout všechno, co ho v následujících měsících a letech mohl potkat a potkal nakonec. Doktor Hácha mne přijal velice přátelsky. Je mi 60, poznamenal, připravoval jsem se na odpočinek a těšil jsem se na něj. Místo toho mám být prezidentem republiky v dnešních těžkých dobách, v nichž se neví, co může přijít zítra. Je to velká oběť, ale přinesu ji, je-li to nutné, v zájmu národa a státu. Slibuji na svou čest a svědomí, že budu dbát i blaha... 30. listopadu se Emil Hácha stává prezidentem a hned po složení slibu přijímá demisi vlády generála Syrového. Republice a prezidentovi sláva! Sláva! Prezident přijal demisi vlády a já byl šťasten, že se vrátím do normálního života. Za 2 měsíce jsem měl ministrování až po krk. Rodinu jsem sotva viděl a také tatínka jsem zanedbával. Měli jsme také těžkosti s Ivem. Odpíral mluvit německy s naší Fräulein, která byla u našich dětí od útlých let. Primán gymnázia takto reagoval na politickou situaci, kterou začínal chápat. Co my jsme dělali například? My jsme si dělali legraci z Hitlera ve třídě. My jsme vyskočili na stupínek nebo na lavice a začali napodobovat jeho řeči. Když jsme zvedali pravici a říkali, prostě křičeli, jako kdyby jsme dávali řeč toho Hitlera. První den v úřadu Emil Hácha na Pražském hradě jmenuje novou vládu v čele s Rudolfem Beranem. Radost, že budu zase prostým občanem, trvala sotva několik hodin. Odpoledne volal Rudolf Beran, že se mnou počítá jako s ministrem zemědělství. Bylo těžké odporovat. Tak jsem 1. prosince 1938 skládal podruhé slib jako člen československé vlády. Rudolf Beran předstupuje 13. prosince před poslaneckou sněmovnu s vládním prohlášením, ve kterém vyslovuje požadavek, aby parlament ustoupil od svého suverénního postavení, přijal takzvaný zmocňovací zákon a ponechal plnou moc vládě a prezidentovi. Něco takového znamenalo v podstatě pohřbívání parlamentní demokracie a Československo vykročilo na cestu směrem k totalitnímu systému.
za takovéhle situace, to znamená po tom Mnichovu, podle mého názoru bylo jedině možné nějak zaujmout nějaké pragmatické řešení. A to možná taky byla snaha, která stála za těmito opatřeními, protože já si myslím, že parlament v tom stavu faktickém, jakém byl, nebyl schopen zaujmout nějaké řešení. Teď ono to bylo odůvodněno tím, že je potřeba v tomto pohotovostním období umožnit tomu té vládě aby, a prezidentovi, aby mohli rychle jednat, aby mohli reagovat na tu rychlou, náročnou, měnící se politickou situaci. V politologii by se vlastně řeklo, že to byl krizový politický systém. Systém, který během války měla Velká Británie a konečně i Spojené státy. A říct, že to byl totalitní systém, to je prostě neudržitelné. Československo se stalo autoritativním státem, ale vláda v něm nebyla autoritou. Musela se neustále ohlížet na to, co řekne Berlín, jaké stanovisko tomu či onomu postoji zaujme Hitler. Určitým mezníkem za druhé republiky byla druhá návštěva ministra zahraničních věcí Františka Chvalkovského v Berlíně. To nebylo jednání, diplomatické jednání státu se státem. Hitler tam na Chvalkovského řval a v podstatě diktoval jednotlivé požadavky, co to Československo má udělat, nebo že jeho trpělivost je u konce a Československo zničí. Druhá republika se vypořádává se starými pořádky. Parlamentní demokracie je konečně pohřbena a nahrazena autoritativní vládou jediné strany. Beneš krátce po své abdikaci odjel ze země a Masaryk je už 2 roky mrtev. Ještě tu ale zbývá Karel Čapek, hradní spisovatel, symbol starého režimu, který zavinil ožebračení státu. Nebylo vlastně na koho už ukázat a zůstává tu vlastně Čapek, který do poslední chvíle stále píše, nedá se, neustále tedy se vyjadřuje k té vzniknuvší situaci a tedy on je tím viníkem vlastně toho krachu té prvorepublikové politiky. Padouchu, přiznávám, že už je to kolikátý anonymní dopis, který vám píši. Dnes to jinak nejde, ale nemějte obav. Mám vás já i jiní v patrnosti a zdechnete v koncentráku. Buďte bez obav. Na Karla Čapka se útočilo různým způsobem. Skutečně nízké útoky formou anonymních dopisů. Byly to anonymní telefonáty. Až bohužel po články i jeho někdejších přátel, které byly pro něj asi o to větším zklamáním. Kromě novinových článků a anonymů šly nenávistné útoky proti Čapkovi ještě dál. Útočníci mu vytrvale kreslili na dům šibenici anebo rozbíjeli kamením okna. Vyčerpaný Karel Čapek nakonec odjíždí z Prahy na své letní sídlo Strž. Jeho zdravotní stav se tady ale horší. Před Vánocemi 1938 bojuje s chřipkou. Bohužel už později je rozpoznán zápal plic a zánět ledvin a Karel Čapek 25. prosince 1938 umírá. Liberální intelektuál, který je prostě lůzou uštván k smrti. Karel Čapek je vlastně personifikace toho, co se dělo v druhé republice. Okamžitě začnou být napadáni jiní, to znamená levicoví intelektuálové jsou vytvářeni jak seznamy. Jakmile začnete někde v nějaké společnosti vytvářet něčí seznamy, je to samozřejmě špatně. Na Vánoce 1938 jsme jeli spolu s prezidentem v jeho vlaku. Máti, moje sestra a já, a otec samozřejmě, na Slovensko Hácha jel, aby se přesvědčil, že Slováci budou věrni Československu. Ve vlaku nám prezident zdůrazňoval, že Slováci už odrostli dětským kalhotám a že musíme chápat jejich snahy po plné autonomii. Je ovšem podezření, podotkl, že radikální živly a snad i sám Tiso využívají autonomie jako odrazového můstku k odtržení Slovenska od republiky a že jsou za tím účelem ve spojení s nacisty. Ta návštěva byla skôr viac menej zdvorilostná a
neprinesla nejaké viditeľné uvoľnenie napätia. Aj keď sa to istý čas mohlo, krátky čas mohlo javiť, že dôjde k istému upokojeniu a k stabilizácii, nakoniec sa ukázalo, že opak bol pravdou. Hácha netušil, že Tiso už přestává dění ve své straně kontrolovat. Německé tajné služby předsedu autonomní vlády považují za slabého a za svého spojence si místo něj vyhlédli radikálního obdivovatele fašismu Vojtěcha Tuku. Tuka celý život bojoval proti Čechům za samostatnost Slovenska a nyní je vůdcem slovenských separatistů uvnitř Hlinkovy lidové strany. S ním nacisté počítají pro své plány. Samotný Hitler už potom koncom januára 1939 dal svojim spravodajským službám jasne najavo, že majú pracovať na definitívnej likvidácii Československa. Vznikom Slovenskej republiky alebo Slovenského štátu by tie české krajiny mohli v podstate bez nejakej vojenskej agresie pripadnúť nemeckej ríši, o čo mal teda Hitler eminentný záujem. Německé tajné služby z Vídně na Slovensko pašují zbraně a ruční granáty pro připravovaný vojenský převrat. Jako termín akce je stanovena noc z 11. na 12. března. Vláda v Praze musí jednat, aby zabránila rozpadu celé republiky. Vojsko, četníci obsadili dôležité verejné budovy, niektorých predstaviteľov HSLS internovali na Morave. Takisto predseda vlády Jozef Tiso bol odvolaný zo svojej pozície. No a na jeho miesto na druhý deň 11. marca nastúpil Karol Sýdor. Tuka, ako řada dalších radikálů, je zatčen a Němci už s ním nemůžou počítat. Zkouší tedy vyvinout nátlak na čerstvě jmenovaného premiéra Karola Sýdora. Ten ale jejich návrhy na vyhlášení samostatnosti Slovenska odmítá. Němci vsadí na sesazeného Josefa Tisa a zvou ho do Berlína. Ide viac menej o Hitlerov monológ a súrenie a vyhrážky, že ak teda Slováci nevyhlásia okamžite slovenský štát, tak sa majú obávať roztrhania územia Slovenska medzi Maďarsko a Polsko. A v podstate takýto určitý nátlak, že aby teda Tiso pochopil, že Slovensko má v podstate už iba tú jednu alternatívu, a teda vyhlásenie štátu. A Hitler mu nezabudol pripomenúť, že to musí byť blesku rýchle. Dokonca mu dal aj také ultimátum, že do 12. hodiny, 14. marca. Československo se hroutí. 14. března, ve stejný den, kdy Slovensko vyhlašuje samostatnost, posílá Budapešť Praze ultimátum, ve kterém požaduje okamžité připojení karpatské Ukrajiny k Maďarsku. Armáda dostává rozkaz ke stažení, přičemž svádí s maďarskými jednotkami tuhé ústupové boje. Konec druhé republiky se blíží. Z Berlína přichází zpráva, že Adolf Hitler přijme prezidenta Háchu. Prezident a ministr zahraničí Chvalkovský odjíždějí vlakem do Berlína, kam dorazí před 11. hodinou v noci. Prezident Emil Hácha vůbec netušil, o čem se bude jednat, a byl postaven v úzovkách před hotovou věc. Jeho první slova Hitlerovi směřovala k Slovensku, ale Hitler mu dal hned najevo, že téma rozhovoru bude jiné. Hitler Háchovi sdělil, že za 4 hodiny vstoupí německá armáda na česká území a záleží jen na Háchovi, zda vše proběhne bez zbytečných obětí, anebo dojde k boji a říše použije veškerou svou vojenskou sílu. Března 1939 v 6 hodin ráno vstupují německé jednotky do Čech. Krátký a zoufalý život druhé Československé republiky definitivně končí. Osobně jsem si připadal jako živoucí anachronismus. Byl jsem stále členem vlády, která ale nemá, kde by vládla. Nebude si český lid jednou myslet, že jsme to byli my, kdo zavinil tento vývoj událostí? Ministr Ladislav Karel Feyerabend je prozrazen jako člen odboje a v roce 1940 těsně před svým zatčením gestapem prchá do Londýna, kde se stává ministrem zahraničí exilové vlády. Po únoru 1948 emigruje z Československa podruhé a už se do vlasti nikdy nevrátí. Po válce
byl definitivně nepřítel lidu tady. A toho dost bolelo, poněvadž on, jak říkám, pro národ pracoval, riskoval a potom nakonec takovýhle závěr. Rudolf Beran v dubnu 1939 abdikuje z funkce premiéra a zapojuje se do domácího odboje. V květnu 1941 je zatčen gestapem a odsouzen na 10 let žaláře. Po osvobození v roce 1945 znovu zatčen, tentokrát československými orgány a obviněn z kolaborace. V politickém procesu odsouzen na 20 let žaláře. Umírá v roce 1954 v Leopoldově. Tíhu toho období a toho tlaku politického, mezinárodního asi jako nedokážeme si vůbec představit z dnešního pohledu. Ale na druhou stranu objevují se tam myšlenky a takové ideje, rozhodně bychom se za ně spíš možná měli i stydět. Antisemitismus, očista společnosti. Emil Hácha zastává funkci prezidenta protektorátu až do konce okupace. Po osvobození československé orgány zatýkají už těžce nemocného a duševně zlomeného muže. Umírá 27. června 1945 ve vězenské nemocnici na Pankráci. Tam nebyl žádný teror. Tam nebyl monopol ideologie. To nebyla totalitní země. To byl krizový politický systém. Jaké je dědictví druhé republiky? Podlomená důvěra v Západ, otřesená víra v demokracii a ztracené sebevědomí. Generál Jan Syrový je po osvobození 14. května 1945 zatčen a odsouzen na 20 let za vlastizradu. Z vězení je propuštěn během amnestie v roce 1960. Těžce nemocný pracuje jako noční hlídač. Když v roce 1970 umírá, nesmí se o něm v novinách objevit ani zmínka.